Zar, omluvte prosím zhoršenou kvalitu obrazu, ale jsem ve sklepě a ukazoval jsem, že jsem tady měl zhruba 30 cm čísel v minulém videu, tak se můžete na ně mrknout právě teď. Tak přátelé, manželka si přála udělat bazén, jelikož venku je zima, tak jsem se rozhodl, že udělám spíš vnitřní bazén. No a napustil jsem ho a trošku se mi to vymklo z kontroly, protože... Tohle to je blbý, no. Sofistikovaně jsem to vyřešil takovýhle profesionálním čerpadlem. Proč nám se lhalo hlavní čerpadlo? Ježiš, tady je víc vody. To je slast. Proč nefunguješ ty? Tak. A je puštěný. Společně se Zdeňkem, sousedem, jsme vymysleli takový určitý řešení a hned po intru ho vám představím. Tak jdem na to. Tady můžete vidět, že se to obkopalo, udělalo se to hloubka zhruba, nevím, 30 čísel. A tady bude nejnižší bod a pak to bude klesat a klesat. S tím, že se tady zatím momentálně vykopala takováhle hromada suti, která se musí odnosit pryč. A kope se to poměrně dobře. Já to tady trošku nasvětlo, jak se můžeme vidět. To jsem se tady takové z dva roztomilý kýblíčky na takovouhle obrovskou hromadu. Má to asi tak 20 metrů na 20 metrů. No dobře, no, možná trošku přeháním, ale jenom malinko. Každopádně vykope se to, udělá se tady drenáž. A ta drenáž bude s postupným klesáním vést do této druhé místnosti. Do této druhé místnosti, kde se udělá úplně to samé. Tady je trošku lepší světlo. Tady se to všude takhle z obkope. A tady potom se zahloubí ten sud. Víceméně ten vršek, co teďka vidíte, tak bude vidět srovnaný se zemí. A tam bude hozený čerpadlo, trošku lepší než tato ta kvalita. Bude tam plovák, který bude zabudovaný přímo v tom čerpadle. Takže jakmile se dostane, nevím, hladina trošku vyšší bude, tak tu vodu to odvede pryč. Tady byla kdysi dávno studánka a právě že v té studánce si bývalý majitel chladil pivka. Tak to už bohužel nebude možný, ale nebude tady aspoň vlhkost, nebude tady stát takovýhle bazén s tím, že nebude ta vlhkost tady do toho našeho krásného sklípku. Tím, že se to právě takhle sníží, povede to tudyma nějak do toho sudu, bude tam štěrk a takhle. Já to budu každopádně teďka, každý den sledovat, co se tady udělá za práce, protože ne na všech prácích se budu podílet, protože musím makat a vydělávat prachy na tohleto všechno. Jdu něco zkusit odklidit, uvidíme, jak to půjde. Každopádně mě překvapilo to množství té hromady. To je obrovský, no. Tak jo, tak to natáčet už nebudu, protože by mě to zbytečně zdržovalo od práce. Spíš vám budu potom natáčet, jak jde ten postup těch prací, protože i samotného mě to zajímá, jak v praxi to bude vypadat. Jediný, nad čím teďka přemýšlím, že když tam dáme jako takhle dolů do hloubky sud a náhodou se sebere ta spodní voda a dotkne se sudu, jestli ten sud prostě nevyplave. To musím ještě probrat se sousedem,
jak má tuto tu část vymyšlenou. Tak jo, tohle je první report. Doufám, že jste aspoň trošku něco viděli, protože tady je docela doopravdy tma a chtěl jsem vám to takhle natočit v bojových podmínkách. A já jdu s roztomilýma sudom a tady s roztomilýma kbelíčkama něco málo odníst. Zbíhli se u toho. Tak přátelé, dneska to byla krásná práce. Odnosili jsme zhruba celý ten valník zeminy. To se vykopávalo právě že okolo těch místností, to si ukážeme za chviličku. S tím, že já jsem klukům pomáhal, nosil jsem kýble a takový jako jednoduchý práce, jiný stejně bych moc nezvlád, že jo? Tak vítejte na všem sklepě. Tak dnes se podívat nejdřív na tu levou místnost, protože ta je víceméně hotová. Tak. Tady se to bude muset ještě podkopat, aby to šlo do té druhé místnosti. Každopádně se tady vykopal takhle příkop, všude okolo zdí. Musí to projít. Tady je tma, to už nic neuvidíte. Tady se dá nějaká, podkopala se to vlastně pod základy té opuky. Můžete vidět, jak se dříve stavily baráky, že vlastně se víceméně vykopala díra a na to se skládaly kameny do řádku a to je všechno. Žádná vlastně deska základní a nic podobného, žádný izolace. No, jinak je tady pěkně teplo, já nevím, typnou by 12 stupňů, takže je tady krásně, protože to je pod úrovní země. Země je zhruba, já nevím, přibližně v tady té rovině, jako tady vám to ukážu, zhruba tady je země. Tady se to muselo vyndat, takový desky jsem měl, ty jsou vlastně tady, jak je můžete vidět, složený. Tak, tady jsem měl právě že ty desky betonové, ty se trošku rozbily a vlastně vyndali se, pak je chceme zaklopit zpátky. Tady je vidět, že už se udělal výkop, takže zhruba čtvrt místnosti je hotová. Zítra se udělá další část a možná se už objedná štěrk, nakoupí se materiál a už de facto začne se na tom pracovat. Tady vlastně bude sud, ten bude snížený, udělá se tam třeba nad 30 číslama díry, že kdyby náhodou byla spodní voda fakt velká, tak aby mohla zatékat do toho sudu, aby to nevytlačilo ten sud ven. Budou ty drenážní trubky z tady té strany vést do toho sudu a pak z tady té strany a z druhé místnosti budou vést do toho sudu. Tam bude čerpadlo a to čerpadlo bude napojené asi pravděpodobně na tu hadici. Možná časem vymyslet nějaké jiné řešení a to se bude odvádět pryč. No. Jinak teďka současné řešení je takovýhle, jak můžete vidět. Vlastně je hozený čerpadlo, udělalo se tady IBCčko, je to furt otevřený, takže ta voda tady stála a tím pádem to vlastně se odpařovalo a byla tady vysoká vlhkost. Tímhletím sudem vlastně to zaklopíme, takže ta voda nebude tam stát. Tím pádem by ta vlhkost mohla být menší. Časem plánuju to něčím aplikovat, tu zeď.
Kluci mi říkali, ať použiju hašený vápno, že to je nejlepší na ty sklepy, když tak budu rád, když mi napíšete do komentáře, co si o tom myslíte a co byste mi poradili, jestli to máte ideálně někdo, kdo má opuku a ví, jak s ním pracovat, tak čím jí ošetřit, aby stále dejchala, aby se netrulil. Jo, aby to nějak jakoby se zpevnilo. A tady, když tak je na zdi pozůstatky, jo, ale tohle to potřebuji všechno sundat, dát pryč, na tom se právě že krásně drží plíseň, takže to by bylo nejlepší to všechno tady očistit. Jo, to takhle ukážu. Jo, mám se si rozbil hlavu. No, takže tak, takže dneska dobrá práce. Sice mě moc nepotěšili kluci, protože makají od 7, takže já mám rituály, potřebuji stát v 6, takže jsem lehce rozbitej, ale dobrý, krásná očista. Člověk nemusí přemýšlet, tahá kýble, vyjazve, krásná práce. Zdar, dneska máme nový den, jdem se mrknout, co se udělalo ve sklepě. Dneska jsem se dovolil jít do práce a klukům nepomáhat, takže nevím, co se tady pokročilo, nepokročilo. Hodili jsme nějakou malou řeč. No, každopádně je tady cítit krásná vlhkost. Ulala, no, pěkné. IBCčko, co tam bylo, tak už není, jdem se to ukázat. Tak, tady je to rozpláclý, vypadá to příšerně. Každopádně, tady ta stěna, koukám, ještě se musí jakoby vykopat. Tohle se bude muset někam vyhodit, to se někam šoupnem. A tady je takovýhle potůček. To bude muset ještě nějakým způsobem zkusit odčerpat. Obkopalo se to ze všech stran. Myslím si, že ta hloubka už je relativně dostačující. To ještě když tak proberu. A bude se tam sázet potom tenhle ten sud. Přivezl nám i štěrk. To se když tak ukážem potom. Vám ukážu záběr. Tady to bylo náročné, tato IBCčko. Tady potřebovali i kurtu na to. Více lidí zavolat. No, každopádně jako vždycky. Ejo, materiálově si nenechali, no, uvidíme. Tady vlastně jsou desky, ty byly překrytý v té druhé místnosti. Tady to můžete vidět, že pomalinku, i když neprší, tak vody tady se mi zdá víc, i když včera tady nebyla. Štěrk bude usypat tím a tím průchodem, to vlastně jde na terasu a bude se to vysypávat, aby se nemusel nosit už vnitřkem. Materiál už je koupený, ten zatím tady teda nevidím, že by byl složený, asi to má v autě. Každopádně jde to, vyvíjí se to. Jsem zvědavý, jak tady ještě to podkopou, aby tam ta trubka šla. To když tak ještě proberu, oni zítra přijdou na 7, takže si budu užívat ranního vstávání. Já jsem totiž ranní ptáče. No, takže takhle to vypadá. Já vám pak ukážu další report, až toho bude trošku víc k vidění. Teďka zatím je vidět, že se tady vykopala jáma a obkopaly se stěny a nic moc dalšího. Každopádně se plánuje tam ještě nopovka, aby ty stěny trošku dýchaly. A uvidíme, jestli doufám, že celému tomu procesu křehkému neuškodíme. A naopak tady trošku to zlepším a budu moct tady i skladovat nějaké věci. Teďka momentálně to po každý chytne plíseň a není to nic moc, jde to nahoru a tak dál. A kdo by chtěl mít vodu ve sklepě společně s plísní. Zdar, jdeme se mrknout do sklepa. Co se tady všechno udělalo? Dneska je čtvrtek, je to čtvrtý den, co se na tom pracuje. Oujej, no. Tak pojďte se mrknout. Tady je hotový rochniště, spoustu bahna, ale tamhle si už vidím, že drenážní trubka je natažená do tady té části. A tak se jde mrknout na tu druhou část. Jo, tady se pokročilo významně, šikovní kuci. Tak, máme tady nopovku, to je u stěny, vlastně je to z toho důvodu,
aby ta stěna lépe dýchala, aby tam mohl proudit vzduch. Potom tady máme geotextíly, vlastně takový koberec, který se tady takhle rozeslal. Pak se nasypal štěrk a do toho se dala vlastně drenážní trubka. My ještě tady jsme se domlouvali, že tady bude kontrolní šachta, vlastně, aby se dalo, když tak se tam nějakým způsobem dostat a čistit to, nebo to nějak propláchnout a tak. Tohoto potom, já jdu na světlo, ať vidíte, takovýhle štěrk jsme jakoby vybrali s tím, že tady se udělala taková šachta na uhlí de facto. Jo, a tudy kluci sypali vlastně ten štěrk. Super, pěkný, takže se hodně pokročilo. Pěkně kluci pokročili, myslím si, že už zítra se to asi pravděpodobně dodělá, maximálně v pondělí, úterý. Zítra jim budu pomáhat, takže budou ve třech. Takže teoreticky si myslím, že by to mohlo být o něco rychlejší, když já jsem docela dost pomalej, že jo. Tak jo, pro dnešek je to vše. Přátelé, máme hotovo, než si ukážeme výsledek, aspoň teda funkční, ne estetický. Uklousem. Tak přátelé, máme hotovo, než si ukážeme výsledek, aspoň teda funkční a ne estetický, tak bych chtěl poděkovat těmto členům za podporu mého kanálu. A kdybyste chtěli taky podpořit, tak stačí kliknout na odkaz níže a my si jdeme ukázat výsledek. Tak, říkáte si, co to je za bordel. Jak říkám, není to hotový, co se týče po estetické stránce, ale po funkční stránce. Tady máme nopovku, která je přibitá hřebíkama. Je to vlastně až po základ, takže tím pádem bude tam moc vnikat částečně vzduch a tím pádem ta zeď bude částečně dýchat. V té dece, co je tady zabalený, to je geotextilie, tak pod tím je štěrk, na tom je právě že drenážní trubka, která je pod spádem vedená vlastně tamhle, do této šachty. A odtamtud to vede pak do vedlejší místnosti. Tyhle ty oranžové vlastně trubky, tak jsou takový kontrolní šachty, když tak to můžu tam tudy vypláchnout, a tak dále, kdyby se to nějakým způsobem zaseklo a tak. Dělají se kontrolní šachty ještě jiný, ale ty zrovna neměly skladem a tak se vymyslelo tohleto řešení. Je tam vlastně výko ze spoda, co se týče té trubky a pak jakoby díra udělaná sem a díra udělaná tam a ty drenážní trubky jsou vedený tudy. Potom ještě musím tu hadici nějak esteticky upevnit, aby se neválela takhle na zemi. Ta hadice vlastně vede do sudu, který si ukážem potom. Co vlastně už je v mé režii, je to tady tou vlastně jakoby šachtou, protože jsem se tady nechal i to vlastně, já nevím jak se tomu říká, ale prostě ty desky, tak bych sem házel potom písek a ještě nějaký štěrk, co mi zbyl, abych zakryl právě tu geotextíly a trošku srovnal ten povrch s tou původní podlahou. Jinak budu teďka se modlit, aby se to dodělalo a hlavně, aby to bylo funkční. Jdeme se podívat ještě na druhou místnost. Tak, tady máme druhou místnost a vlastně vidíte, že tady uprostřed místo IBCčka je nyní sud. Sud, který je vlastně zakopaný doprostřed. Je to, zdá se, jakoby, že tady by byl jenom jíl, ale dali jsme na zem štěrk
a vlastně po stranách štěrk. Taky se tam dala geotextilie okolo toho štěrku předtím, aby právě že se nešla tam ta špína do toho sudu. Ten sud se nařezal ze spoda, aby když tak voda tam nestála, ale pronikala dolů. A zároveň i kdyby se zvedla ta hladina, tak aby ten sud nevystřelil nahoru, ale prostě aby ta voda mohla pronikat dovnitř do toho sudu a vlastně odčerpávat to pryč. Zároveň jsou udělány ještě i díry zhruba, já nevím, 40 centáků nad dnem toho sudu, aby mohla pronikat voda i zvenku. Potom se takhle vlastně víkem protáhla šňůra na elektriku a zároveň hadice. Co se týče těch šachet, tak tady je jedna kontrolní šachta a druhá kontrolní šachta, můžu to vyplachovat. Ten spád ty drenážní trubky vlastně vede zase tamhle, takhle a potom i z té vedlejší místnosti to vede taky sem a tady je nejnižší bod a vlastně je vedená podzemí ta drenážní trubka do toho sudu. Tak, je tady bahno. Je to takový jakoby tady mokrý, ale časem tady to chci trošku srovnat a zaklopím to potom zase těma betonovýma deskama. Tak, jdem se mrknout dovnitř, pokud se mi to povede. Tak, tady vlastně vidíte tu trubku, která je vlastně vedená takhle podzemí k tomuhle bodu. S tím, že tady je právě že nový čerpadlo, který má vlastně kontrolu té hladiny už uvnitř, takže tam není žádný plovák, který by se mohl zaseknout. Voda vlastně, která tady jakoby stojí, tak už se nebude odpařovat dovnitř, protože tady přece jenom je víko, ještě si ho tady zalepím, aby prostě fakt voda nešla ven, když těžko říct, možná to je úplně zbytečný. Každopádně čerpadlo jsme otestovali, vše funguje, vše je funkční. Takže zhruba takovýmhle způsobem jsme vyřešili snad vodu ve sklepě. Bude se to tahat pryč vlastně původním řešením. Svádí to trubka vlastně ven a do jímky. S tím, že ta trubka sice je chvilku venku a když jsou mrazy, tak nezamrzne, protože vlastně ona má takhle sklon. A vlastně když čerpadlo přestane fungovat, tak ta voda steče část dolů a část zase jakoby do jímky, takže tam je přepad a tím pádem voda v hadici nestojí a na to doporučuji myslet, protože jak bylo minus 15, tak by ta voda zmrzla, kdyby to tam stála. Proto jsme ani do čerpadla nedávali zpětnou klapku, aby ta voda se z té hadici zkrátka nedržela, ale radši se slila zpátky částečně do sudu. Ono to je stejně třeba 5-10 litrů, nic dramatického. Výjimce máme zase potom přepad a jde to jakoby potom dál do pozemku vzadu. To už vymyslel bývalý majitel, já už to nedělal. Co bylo jakoby geniální je ten sud svést zase jakoby trošku ještě níž a odkopat okolo baráků a dozadu, aby prostě to fungovalo přepadem, aby se tady voda nevznikala, nedělá tady čerpadlo. Ale bohužel to je mnohem dražší řešení a tohoto si myslím, že je stejně funkční, protože i kdyby se tohoto udělalo, tak teoreticky by se mohla dostat nějak někudy jinudy voda do sklepa a tak máte tady funkční čerpadlo, spustíte ho a prostě máte klid. Takže já to budu monitorovat, pak někdy natočím vám další díl, jak to tady esteticky upravuju, protože teďka je to funkční, krát po estetické stránce je to potřeba ještě tady upravit a to si možná ukážem příště. Kdyby vás to zajímalo, tak mi napište do komentáře, zároveň napište mi vaši zkušenost, jak jste to třeba vyřešili vy, jak řešíte třeba odvětrávání sklepa, to by mě hodně zajímalo a zároveň, jestli vás video bavilo. Díky moc všem za pozornost, nezapomeňte na like, odběr, kdybyste toho chtěli vidět víc a kdo se dodíval až sem, tak napište Lenochod. Čau.